dej si na můj účet s vodkou džus. Vem si lístek, navštiv zámek hrůz. U střelnice dej si ránu, platí jízdu v tobogánu, i půl kila marcipánu, pojď. Přijela k nám, pojď. Kup si párek z žemlých papíru, 20 metrů lesklých kanýrů. Naskoč si jak raní ptáče, na kolotoč, na tryskáče, nastav kapsu pro koláče, pojď. Přijela k nám, pojď. Dnešní střihový pořad jsme pro vás připravili z písniček, které tak rádi posloucháte, ale protože víme, že se také rádi zasmějete konečně, k písničkám humor patří, zpestřili jsme ho anekdotami, které jsme vybrali z jednoho velkého pouťového klání komiků z Čech, Moravy i ze Slovenska. Ale dříve, než přijde na řadu první anekdota, poslechněte si ještě jednu hezkou písničku. Tři malí kluci se hádali, kdo má bojácnějšího tátu. Ten jeden říká, kluci, můj táta se bojí, když v noci u nás někdo zazvoní, veme kuchyňský nůž a jde otevřít. Ten druhý říká, to vůbec nic není, ale náš, ten se takhle třese, ten se modlí, než usne, a když zadrnčí v okno, tak říká, hal, počkat, sem už nikdo nesmí, tady se spí, jsou tu pokojní lidi. A ten třetí říká, to vůbec nic není. Můj ten je doma tak vystrašený, že když maminka má noční směnu, tak chodí spát k sousedce. Kdyby to naši věděli, kam já chodím v neděli, láskoma, už by mě nechtěli. Hrají si na písečku dva maličci, úplně nahatí chlapečci. Teďka k ní přijde holčička a říká, já si chci hrát s váma. Tak ten první chlapeček se podívá a říká, tak pojď, ale musíš se vyslíct jako my. Tak ta holčička se svleče, jde k těm chlapečkům, načež ten druhý chlapeček říká, ona nemá. Ona nemá, ona nemá. Ten první chlapeček říká, by ticho. Ona je z pohraničí a oni za války o všechno přišli. Jednou střechou jsme mládí prožili. Ráno co ráno do školy chodili. Když nám bylo 20 let, tvou lásku jsem si přál. Když se směr dávala, ale já na boj
se nevrátí, pohádka vládí. Ze všech pohádek ta nejhezčí, nikdy se nevrátí, marné volání. Jednou se s námi přec rozloučí. Proč osud dává tak málo lásky nám? Proč všechno zůstane jen vzpomínkám? Nikdy se nevrátí pohádka mládí, která je v žití jen jedenkrát. Do ordinace vstoupí dědeček, takový uzlíček, raneček. Doktor s praskem ruce říká, kolik je vám roku? 99, pane doktor, potřeboval bych indekci a hipstes. Počkejte, vám je 99 a prosím vás, jak jste dosáhl tak vysokého věku? Zásadně střízlivostí, pane doktor, víte, já jsem v životě nepožil kapky alkohola, kapky. To je úžasné. Máte ještě někoho v rodině, sourozence? Ještě mám bráchu Lojzu, víte. A kolik tomu je? Počkejte, Lojza, on je 18, to je, Lojzovi jsou 103 roky. Doktor vyděšený říká, no ta životospráva a to všecko dohromady, no to je, vy mě ho sem musíte přivést do ordinace. A dědeček se tak smutně zatváří a říká, to bude těžko, pane doktor, on totiž Lojza je většinou furt vožrale. Já hledám slušnou hospodu, nad mořem, co se ví, kde dá si koukat na vodu a o zámoří sní. Kam váží cestu za sodou, kam pašerátní drog, kam chodí čirou náhodou pan Belmont dopít grog. Pan, který má loď zánovní, a jak se zdá, už vyplul s ní. Až bude plout snad mořskej proud, nezabrání mu přistání. Ou, teď vyhlížím, kdy na vodě ta loď se objeví. A čekám na ní v hospodě nad mořem, to se ví. Jak vylodí se na molo můj pošetilej pán, náhodou půjdu okolo a do řeči se dám. Řeknu mu pojď a jde se k nám, nech plavat loď, než se ti vdám. Řeknu mu pojď a jde se k nám, nech plavat loď, než se ti vdám. Hledám slušnou hospodu nad mořem, to se ví, kde dá se koukat na vodu a o zámoří sní. Kam váží cestu za sodou, kam pašerátů drog, kam chodí čirou náhodou pan Belmont dopít grog. Já jsem bol aj vojak. Koniec koncov naša babka hovorievali, všetci tam musíme, myslím teda na vojnu, každý poriadny chlap. Ale keď som vám bol pri odvode, pán doktor, šéf odvodnej komisie mi hovorí, postavte sa rovne, nech vidíme, aký ste kriví. Postavil som sa rovno. Čelom vzad. Urobil som čelom vzad. Lekár velí, hlboký predklon. Urobil som hlboký predklon. Doktor hovorí, schopen bez vady. Ja som sa obrátil a hovorím, no to ste mi mohli aj rovno do očí povedať. Ten prstínek, co jsi mi dala, ten já nosit nebudu. Až já přijdu k svému regimentu, do kvéru ho nabiju. Až já přijdu k svému regimentu, do kvéru ho nabiju. Ček, co jsi mi dala, ten já sobě ponechám. Ten
kvíteček, co jsi mi dala, ten já sobě ponechám. Až já přijdu k svému regimentu, za čepici si ho dám. Až já přijdu k svému regimentu, za čepici si ho dám. Jeden náš podnik na dřevo a na výrobky ze dřeva vyslal svého času do Paříže odborníka na dřevo a když odjel, tak si ředitel vzpomněl, vždyť ten člověk neumí slovíčko francouzsky. Jak on se tam asi... Tak za týden nebo za 14 dní telefonoval, všecko v pořádku, za 3 měsíce se pracovník vrátil, ředitel si ho zavolal, říká, tak co, soudru Koníček, jak v té Paříži, no, co stres, bien, a co to je, to už jsem se tam naučil, jakože je to dobrý, a jak to, nevadí ti, že neumíš francouzsky, vůbec ne, já si tam s lidma rozumím, minulý týden jsem šel po Montmartru a tam uzdí taková blondýna, takhle takovou krabi, tu taštičku a tady takový třešinky a ta na mě takhle zašla mrkat, já jsem mrknul na ní, chytla mě za ruku a už jsme šli. Já ji rozuměla, ona rozuměla mě. Jdeme kolem restaurace, já jsem kejvnul, ona kejvla, vlezli jsme dovnitř. Teď jsem měl něco objednat, tak jsem vzal tušku papír, namaloval jsem vidličku, lžíci, nůž, talíř, ukážu jí to, jí zakručilo v břiše, tak zavám vrchního, říkám, 2 večeře, přines 2 večeře, tak jsme jedli, debužírovali, vůbec jsme nepromluvili, bylo to báječné. Potom, když jsme dopapali, no tak jsem vzal papír, tušku, namaloval jsem lahvičku, ukážu to ty dívce, ona řekla, olala, ukázala takhle, já říkám, vrchní, olala, takhle přines 2 flaštičky, tak jsme pili, debužírovali. Po půlnoci, když bylo snědeno, vypito, tak ta dívenka vzala papír, tušku a namalovala postel. Soudru řídíte, já jsem za celý večer neřekl jediný slovo a ta holka na mě poznala, že prodáváme nábytek. Vybrali jsme pro vás také několik zajímavých i veselých artistických vystoupení a věříme, že vás pobaví stejně dobře jako dobrá anekdota. Thank you.
paní k doktorovi, měla přeraženou ruku, zlomenou nohu a dvě díry do hlavy, že jí bylo vidět, jak jí zvoní v uších. Povídá pan doktor, bože, paní, to jste vypadla z vlaku, nebo vás přejel autobus? Ona říká, ne, můj manžel. Váš manžel? A čím pak je váš manžel? Ona říká, jemný mechanik. V brněnském údolí vesnička je malá, stojí tam řada chalupy, pěkně vystavěná. Stojí tam řada chalupy, pěkně vystavěná. V těch malých chalupách světla se kvítají, neblíkají a svítit nebudou, protože brněnští mládenci na vojnu rukujou. Protože brněnští mládenci na vojnu rukujou. Přijde se chlapeček ze školy vysvědčení. Otec se na to podívá a ježišmarja, milýho chlapečka řeže, chlapeček řve, přiběhnou sousedi, říkají, že přeci nesmí, to je to dítě, pro Krista pána, to přeci, no tak, taky jsme byli malýma, to je dítě, to je rošťák, pojďte se, kdyby měl takový, kdyby měl jenom ty pětky a ho má ještě taky dvojku z mravu, holomek, rošťák, to je dítě, ten prej nám udělal poslední radost, 9 měsíců předtím, než se narodil. Dvě vesnice, já chodil za tebou. Rok, 2 měsíce, prosil o lásku tvou. Dnes už tě nechci, všechno už je pryč. Já zahodil od těch vašich vrátek klíč. Dnes už tě nechci, všechno už je pryč. Já zahodil od těch vašich vrátek klíč. Thank you.
ředitel konferenciér Jiří Trnka byl loni na dovolené se svojí manželkou v Tatrách a vyšplhali se spolu nahoru, na Gerlach. Načež nahoře se ujala slova jeho manželka a říká, ty, Jiří, to, že sně sem dotáh, to ti odpouštím. To, že sně nechal na zádech v ruksaku táhnout 3kilovou konzervu, to ti taky odpouštím, to patří k turistice. To, že tu konzervu se už tady marně snažíš půl druhé hodiny otevřít kamenem, protože zapomněl doma otvírák, to ti taky odpouštím. Ale že v té konzervě byl latex, to ti nezapomenu. Láska nehněvaná není milovaná, ta se Pánu Bohu zaplatit musí slzičkama. Ten, kdo netrucuje, věrně nemiluje, nepozná lásku pravou, všem srdcím souzenou. Vrátil se jeden manžel k manželce domů, byl unavený, trošku měl takovou džimpis náladu. Žena ležela v posteli, povídá, Jardo, pojď si lehnout, prosím tebe. Víš, že nám nejde pračka, zítra má velké prádlo, ať se vyspím. Mu povídá, drahoušku, já se ještě uvařím v kuchynce čajíček, víš? A tak si hodí uvazit, ale přijď, prosím tebe. Tam odešel do kuchyně a po chvíli byl si, že strašný kravál, binec. Zítilo sklo, lítalo nádobí, pom přijde zničenej do ložnice, žena povídá, co tam ty chlape v té kuchyni dělalo. Ba, vařil jsem si, dušinko, čaj s citronkem, víš? Ona pady, žádnej citron už tu trochu dobu nemáme. Pane, tak to jsem asi mačkal kanára. Ještě nebyli jsme na faře, už bych měli vám na tváře. Oh yeah. Karlíčku víš, ty všechno smíš, ty jsi nejhodnější chlapec ze všech chlapců. Nejhodnější chlapec ze všech chlapců, ale jen když spíš. Už je má milá odluděná,
zpívám si, zpívám si píseň nejkrásnější. Možná, že mou touhu v srdci ukonejší. Možná, že má láska v dálí jde právě spát. Mé myšlenky jdou jen za tebou, že tě mám tak rád. Možná, že má láska v dálí jde právě spát. Mé myšlenky jdou jen za tebou, že tě mám tak rád. Do veřejné a přece intimní místnůstky, kam, odpuste mi ten výraz, i císař pán chodíval pěšky, vběhl rozčíleně mladý muž, utíká ke dveřím, tam sedí babička. On říká, můžu dovnitř? Babička říká, moment, jak se jmenujete? Josef Balvan. Prosím vás, můžu dovnitř? Moment, povolání. Soustružník, prosím vás, můžu dovnitř? Moment, kde bydlíte? Já bydlím tady v Brně na střední 12, ale prosím vás, můžu dovnitř? Moment, říká ta babička, vezme bloček, tam to všechno napíše, bloček vytrne, dává mu ho, říká, dostanu korunu. Ten muž jí dává korunu, říká, pro boha, můžu už jít dovnitř? A ta babička se tak usměje a říká, ne. To musíte jít úplně na druhý konec města, do pisárek. Tady je jenom administrativa. Samozřejmě. A se mnou tam byli 4 kamarádi ženáči, já byl tenkrát svobodný, zažádali si o dovolenku, propustku, dostali to do 12 hodin. V 0:10 přiběh první, říká, promiňte, soudru, to, jsem tady měl manželku, měl jsem dovolenku a my jsme se tak dlouho neviděli, tak je sotva jsme se přivítali, už jsme se začali loučit, aby to k něčemu vedlo. Potom jsem ji doprovodil na nádraží, ona tam najala kočár, přijedeme na Václavák a tam nám chcíp kůň. Právno, tak to se nedá nic dělat, tak dí, jako bych to neslyšel. Půl jedný příběh, ten druhý říká, promiňte, soudru, já jsem tady měl manželku, najali jsme si na nádraží kočár, abych byl dřív v kasárnech, přijedeme na Václavák, tam nám cíp kůň.
Pra, tak to už je druhý kůň, to je nějaký koňský mordi, já tě nevidím. V 1:05 přišel ten třetí, říká, promiňte, soudru, dozorčí, já jsem tady, já jsem tady manželku, říká, jestli mě budeš vyprávět, že jste si najeli kočár na Václaváku, vám chcíp kuň, to jsem dvakrát slyšel, 21 s dekou. Ve 2:00 přišel ten čtvrtý, říká, tak už jsem tady, já jsem tady měl manželku, kapánek jsem to zbrzdil. Já vím, byl jsi na nádraží, najali jste si tam kočár a na Václaváku vám chcíp kuň. Pa, ne. Vůbec tak to nebylo. My jsme šli na nádraží, najali jsme si kočár, přijedeme na Václavák a tam už bylo tolik chciplých koní, že jsme nemohli dál. Páry bílých koní, podkoví jim pěkně zvoní, ty mě povezou jednou za tebou. Páry bílej koní a ty nikdo nedohoní až za naší zahradou. Prásknu bičem nad hlavou.